Lidské tělo je úžasné. Vaše srdce bije 100 000krát za den. Vaše oči mrknou 29 000krát za den. A vaše plíce denně vdechnou 11 500 litrů vzduchu. Každý den non-stop. Ale kdy jste naposledy naslouchali svému tělu? Kdy jste udělali něco pro své zdraví? Prostě proto, abyste se cítili dobře, aby vám bylo dobře a žili jste naplno. Ve Valmarku víme, že zdraví je předpokladem všeho a že bez něj jsou všechny důležité věci ve vašem životě nejisté. Rodina, vztahy, cíle, vaše sny. Bez zdraví vše ztrácí smysl. My ve Valmarku věříme, že všichni mohou mít zdravější a spokojenější život, když plně převezmou zodpovědnost za své zdraví. Chceme vás inspirovat a podporovat vaše zdravé životní návyky. Na základě potřeb více než 100 milionů spotřebitelů ve střední a východní Evropě vám poskytujeme inovativní a vysoce kvalitní produkty a služby. A každý den pracujeme pro váš tlukot srdce, váš dech a úsměv. Valmark. Better choices, better health, better lives.